Začneme klasicky tady tímhletím obrázkem, který nám víceméně teda ukazuje, na jakém elu nebo na jaké úrovni ti hrdinové jsou problematičtí, kteří dostávají změnu, buffy, nerfy a tak dále, že jo, však to znáš. Takže nerfy na Ashe, Barda, Karmu, Karthuse, Kha'Zixe, Nautila, Nocturna, Setta, Syndru a Volibeara. S tím, že ty žlutý nerfy jsou na proscénu, hlavně mířený. Ale samozřejmě, když je to nerf, tak se to vždycky dotkne všech, že jo. Dlouhé potahování. No takže, ve zkratce, Ashe dostává nerf hlavně kvůli proscéně. Ono, než kam je ten nerf mířený, oni vždycky říkají, jako je to mířený na tohle elo, ale pravda je spíš, že nerf je to na všechny ela, logicky. Protože nemůžeš odstranit nějakou featureku z championa a nečekat, že se to neodrazí na jeho winrateu i na nižším elu. Ať už je to něco, co využívají hlavně profesionální hráči. Takže jde o to, že ten nerf je možná hlavně mířený, nebo je spíš způsobený. Čím je způsobený, jakou úrovní hry, jaká úroveň hry to hlavně zavinila, že ten hrdina musí dostat nerf. Což Ashe je pro scéna, Bard taky, Karma taky. U Karthuse je to spíš solo queue teda evidentně, to znamená elite a skilled od platiny po challenger až. Karthus dělá problémy jak v jungli, tak na botu, kde to tady máte uvedený. Kha'Zix hlavně platinum až Diamond 3 způsoboval problémy, Nautilus pro scéna, Nocturne tak nějak všude, prostě Nocturne na midu, Set na prolík, Syndra taky prolík a Volibear average, to znamená nízký elo a proliga. Buffy jdou pro Akali, Evelynn, Fioru, Hecarima, Jaxe, Jinna, Jinx, Lushna, Miss Fortune, Morganu, Niko, Rakana, Skarnera, Tristanu, Veigara, Yasua a Ziggse. No a nerf na Nimbus Cloak. Fucking hell, tak to nemám radost teda, Nimbus Cloak mám moc rád, ale je pravda, že ho hraje hrozně moc lidí. No a přichází nám Jonáš do hry, kterého určitě budeme sem tam zkoušet, protože ten hrdina vypadá fakt zábavnej. Novej skin na Riven, novej skin na Cassiopeu, novej skin na Ahri, novej skin na Kindred, novej skin na Jonáše. Vítečně. Tak, a teď už pojďme na to. Takže, Jonáš bude ve hře, Soontiem, a teď Akali. Akali dostává buff ve dvou formách. První je evidentní a jednoduchý, pochopitelný snad úplně pro každýho. Jinak pardon, já si musím posunout zase ten větrák, páč mi fakt fouká do oka, je to nepříjemné. Teď jsem ho odsunul tak daleko, že zase nefouká vůbec na mě. Dobrá. OK, já ho pak zase přemístím. Takhle. Jsem to otočil zase jako úplnej dement. No, Akali teda dostává buff prvně na Qčko, kde má klasicky zvýšený damage, a to opět, což se může zdát zase jako málo, ale Akali to hlavně pomáhá při čištění vln minionů. To znamená, že díky tomuhle rychleji bude čistit vlny minionů, stíhá líp nakupovat, líp hýbe s linkou a tak dále, což je strašně fajn a strašně důležitý. OK? V tomhle teda nevidím problém. Jinak slyšíte ten větrák nebo ne? Já nevím, jestli je slyšet, jestli vás nějak ruší. OK. Někdo malinko slyší, ale tak to nevadí, to zvládnete. A tudíž menší buff na Qčko pro Akali, no a velký buff v úvozovkách, ten větší možná pro Akali, je hlavně na Ečku, kdy ten damage, který byl physical, protože ona měla rozdělený, že jedno, jak kdyby Ečko máš dvě užití, první, že ho trefíš, druhý, že přeskočíš. A teď nevím, jestli ten přískok, ale myslím si, že ten přískok byl označovaný jako physical damage, i když do toho šlo AP, chápeš? A tím pádem, když tam změní z physical na magic damage, tak Akali v úvozovkách ztrácí výhodu toho, že je hybrid. To znamená, že dává míň fyzického poškození, tedy míň jako AD poškození v podstatě. A tím pádem armor jako takovej proti tomu nebude fungovat. Což je pro Akali většinou lepší na asasinování některých targetů. A kromě toho Akali staví penetrační itemy, nebo chce třeba penetrační boty. A ty penetrační boty tím pádem pomůžou s damagem v Ečku. Oboje bylo AD, fakt? Já myslel, že jenom jedno. Tak to je jednoduchý, no. To znamená, že Akali už nebude tolik hybrid, jako byla. Ale bude líp využívat ty penetrační itemy na Ečku a bude mít tím pádem větší poškození. Overall. Budeš potřebovat míň armoru a víc rezistencí proti Akali. Což je docela solidní buff. Tak, Ashe dostává nerf na bonusový attack speed a to o 20% na ranku 5. Holy shit, to je hodně. To je dost velký nerf. Vrací zpátky nějaký ty buffy, který získala předtím. Pak je tady Bard. Bard dostává... Večko dolů, koukám. Maximum heal, no. A hlavně už v early game. Ono v tom scalingu to ani nepoznáš, ale on to Včko maxuje hrozně pozdě.
Takže víceméně hlavně pro tu lightning phase a pro ty počáteční fáze bude Bard teď trošku oslabený. Kromě toho dostává ještě 15 HP dolů, což pro čempiona, který už tak má nízký defenzivní staty, je docela velká rána. Pro Barda je tohle oslabení hlavně v solo queue a v jeho počátečních fázích zápasu. Revertují předchozí buff. Oh, I see. Evelynn. OK. Cooldown z 8 vteřin snížen na 4. No more hate odstraněn. OK. Evelynn buff. Evelynn předtím měla tak, že když hitla Qčko do monstra, jako myšleno do jungle campu, tak Qčko mělo jenom 4 vteřiny cooldown na místo 8. No a teďka víceméně to bude mít vždycky 4 vteřiny, i když to nehitne. Takže Evelynn bude silnější v celkových fightech a tak dále. Takový to, že Evelynn vysype spely a pak docela dlouho nemůže nic dělat, teď už nebude úplně pravda. Vysype spely, počká si vteřinu nebo dvě a bude to mít znova. Že ona to předtím to Qčko neměla jak házet do monster v teamfightech, nebo když někoho odchytávala. Evelynn byla nadizajnovaná tak, aby vysypala jednoduše prostě spele a pak už nemohla nic. V těch skrimiších a soubojích jí tohle hrozně pomůže. A taky bych chtěl poděkovat Trsovi za 29 měsíců resub, vidím to tam příteli, moc díky. Každopádně teď pokračujeme dál, pak si to když tak nastavím zase v QI trošku jinak. A Fiora na Qčku dostává taky nějaký změny. A to konkrétně cooldown, který jde docela výrazně dolů. Na začátku jsou to 3 vteřiny, potom 2, když to vymaxuješ. Ale i to dělá hodně. Pokud se nepletu, Fiora v podstatě vždycky maxuje Qčko jako první, protože je to jediný spell, který má fakt nízký cooldown a přes který můžeš efektivně tradeovat. Enemy hit cooldown reduction je ale snížen na 50%. To znamená, že je tam zase jak kdyby změněný to, že Fiora, i když nevyužije ten kit přesně tak, jak by měla, v rámci nějakého určitého kombatu, tak furt z toho může docela dost vytěžit. Což je asi to nejpodstatnější. Podobně jako například u té Evelynn. Kdy ta změna byla dost podobného ražení v tomhle hledisku. Jo? Že nemusíš hitovat toho soupeře. Takže to i malinko odpouští chyby v tomhle hledisku. Každopádně Fiora je dobrý split pusher. Champion, který se používá proti tankům a champion, který v podstatě nechce chodit do teamfightů. Každá takováhle změna je těla reálně piknutelnějším hrdinou, tak bych to asi nazval. Piknutelnější hrdina je to správný pojmenování, podle mě. Takže uvidí se. Hecarim, E bonus movement speed increased over time. A to je... To je tady to. To znamená, že ten movement speed škáluje ne až do 75%, ale až do 100% během prvních 3 vteřin. Ve výsledku to znamená, že pokud máš pocit, že vždycky, když si v klidu farmíš, tak tam naběhneš Jockey Váňa, který má 5 milionů movement speedu a ustřelí ti prdel, tak teďka bude mít 5 milionů 500 tisíc movement speedu. A ustřelí prdel, vole, ještě rychleji. Jo, víceméně prostě bude mít víc movement speedu, což znamená víc damage. Že jak jistě víte, tak on s movement speedem scaluje. Ano, z 0 na 100 během 3 vteřin v podstatě. A nebo jak to měří Američani, že jo? Američani na forech o autech nepoužívají termín z 0 na 100, ale používají z 0 do vězení. A přesně ani nevím, kolik tam ta rychlost je, aby tě zavřeli. Tak, Jax. Wow. Myslím si, že úplně každý top laner, který nehraje Jaxe, teďka plesá radostí, protože když buffnou hrdinu, jakým je Jax nebo Darius, tak jsou z toho všichni totálně odvaření. Dva čempioni, na který úplně každý nadává, protože jsou to hrdinové, kteří prostě přijdou, roztáhnou ti půlky, nakopou tě do prdele. A přitom se ani nezapotí, přitom ani nemusí trefit moc skillshotů a vlastně zahrát nic světoborného, stačí, když tam skočí dopředu a dají všem přes držku. Což Jax je přesně ten styl hrdiny, který doslova má celý kit jenom proto, aby si volízl takhle prst. Jako Jaxe, když hraješ, tak ho hraješ takhle. Takhle. Takhle toho hrdinu hraješ. To není vidět. Tohle zahraješ. QVER. QVER. Takhle to hraješ toho hrdinu. Není to složitý. Teda pokud jsi mechanický genius, jo, tak ještě předtím zmáčkneš EVQ, jakože to trochu otočíš, uděláš to takový složitější. Jo, že prvně roztočíš stun Včko a Qčko a pak sepneš ultimátku, ale to musíš být mechanicky náročný nebo mechanicky talentovaný hráč. Pokud jsi opičák, tak ti furt stačí zmáčknout Q, V, E, R v tomhle pořadí a furt to může fungovat. Protože ten hrdina má doslova zastaralý kit, celý udělaný jenom kolem toho, aby skočil dopředu a všechny spely hnedka použil. A pak vlastně jenom mačká right click.
a čeká na cooldowny. Což z něj taky mimo jiné teda dělá dobrýho split pushera a championa, který se dá relativně snadno gangovat. Problém je, že když ho gangneš, tak nemáš záruku toho, že vás oba dva nezmlátí. No, takže tak. Jo, tam jde o to, že on když skočí dopředu, tak musí použít úplně všechno, aby ten trade vyhrál. To je jediná jeho nevýhoda. No vlastně nemusí, ale většinou to bývá, aby ti co nejvíc natrhnul zadek. Tak, máme tady Jhina. Jinak ten buff teda pro Jaxe je pochopitelný, protože se Jax teď moc nehraje, tak ho chtějí vrátit do hry, ale on se v solo queue hraje furt dost, protože je to silný pick proti většině bruiserům. On není moc dobrý jako v té metě, která se hraje na profesionální úrovni, ale vzhledem k tomu, že Counter-Strike maxuje až jako poslední, jako Ečko, tak víceméně ten buff přetrvává skoro po celou dobu laning fáze, kdy bude mít Ečko prostě častěji a častěji. To je všechno. A potom, jakmile to vymaxuje, tak to zůstává stejně. Takže pro Jaxe je tohle buff jenom fakt na linku. Tak, přichází Jhin, který... Jhin bude mít větší damage do věží. Z 1,2 total attack damage na 1,5, aby rychleji ničil věže. Koukám, že z něj chtějí udělat AD Zixe. Nejhorší je, že se jim to možná povede. Fajn. Pokud umíš počítat do 4, tak si spočítej, že čtvrtý hit ustřelí věži, vole, střechu. Ale je fakt dost attack damage. Je fakt dost. No, Jinx a jí skromně nazvaný spell Super Mega Death Racket. A... OK, bonus damage cap, bug fix. Tak to je jenom bug fix. A nebo není, tady to je normálně označený. Prostě ten bonusový damage najednou nemá jak kdyby cap, který předtím měl z nějakého důvodu. Jo, byl to bug. Zajímavý. Jsem ani nevěděl, že ultimátka od Jinx byla tak trochu bugnutá. Tak, karma. Inner Flame bude stát fixně víc many, tak aby ty počáteční levely byly slabší a bude tam mít větší cooldown. V podstatě cooldown, se kterým ona začínala, tak teďka bude po vymaxování. Tohle je velký nerf. Tohle je fakt velký nerf. Jako 2 vteřiny perma na kvéčku mít větší cooldown, to fakt nechceš. To fakt nechceš, kamaráde. To není milé. Nebo to, že karma, jak tady píšou, a že byla multirole flex champion, kdo nabízel moc kontroly a safety, což je pravda. Karma je hrozně safe pick, je otravný, je silný, zvládá pushovat, přežije skoro všechno. Takže tyhle ty nerfy je podle mě teďka udrží dost jako zkrátka zase na nějakou dobu. Pokud hraješ teďka rád karmu, tak tohle tě hodně zabolí. Ani ne ta mana, oh fuck, to jsem nechtěl. Ani ne ta mana, jako spíš ty cooldowny. Tak, Karthus dostává zase nerf zpátky na tom kvéčku. 0,35 na 0,3. Ono se to může zdát jako málo, ale trošku to zamrzí, zvláště v jungli. I když je pravda, že tohle je hlavně scaling, ten early clear té jungle v podstatě bude furt stejný. Další věc. Kha'Zixovi našli kompromis, buffli mu damage ze 100% na 120, teďka mu dávají 110. Kha'Zix na některém elu, na některých konkrétních rankách je fakt silnej, takže tohle taky trošku bude držet zkrátka. Tohle jsou v podstatě buffy, který minule dali a teďka je redukujou akorát. Ježišmarja, já jsem normálně, what the fuck, já jsem z toho bydelu opilej. Tak, Lucian dostal buffy, ale evidentně to úplně nestačilo, takže mu chtějí přidat další. Zajímavý. Damage na kvéčku bude o něco větší, takže kromě toho, že mu buffli range, tak bude mít 10 damage na kvé, což v podstatě je milé. A Kalin, neboli Erko, bude mít o 2 shoty víc. Shots fired. O 2 ze začátku, o 3 potom a o 4 na levelu 16. Což jsou prostě menší balanční změny, které toho hrdinu overall dělají silnější, ať už v těch malých potičkách pomocí Piercing Light, anebo v allinech pomocí Kalinu. Celkově, prostě Lucian teď bude o něco silnější, ale furt to není úplně metapick. Uvidíme, jestli tyhle změny ho dokážou dostat zpátky. Řekl bych ale, že tady ho to spíš trošku jenom vyrovná, co se týče winrateu. Tak, Miss Fortune dost... Wow! A teď to bude broken, ale. Wow! Plus 2 attack damage. No jo, permabar Miss Fortune. Wow! Tak to je masakr. To je masakr. Takový to, když jsi buff na Miss Fortune a dostaneš plus 2 attack damage. To je stejný, jak když mamce si řekl, že chceš KFCčko a ona ti řekla, že ti udělá KFCčko doma. A pak tam, vole, vypachtlí takový to smažený kuře, no. Víš co, prostě to není úplně KFCčko, který si chtěl. I když samozřejmě od maminky je to moc dobrý. To je cooldown z 11 vteřin na 10. To je zajímavý. Teďka už to pomalu budeš mít tak, že když trefíš kvéčko, tak ten člověk zůstane v tom crowd controlu tak dlouho, že ho budeš mít znova. Myslím si, že ten snare od Morgany tak nějak trvá, ne? Zhruba 10 vteřin, si myslím. Což je skvělý. Takže jediný, co stačí, je prostě furt mačkat kvéčko dokola na ten snernutý target, dokud nedostane DC. Za AFK. Tak. Nautilus. Titan's Wrath, neboli dvojitý Včko, ten štít. Mein Gott, ten je hodně nerfnutý teda. Jakože sebrat mu 20 ze štítu. 15 v early a 20 potom, to je fakt dost. Tohle Nautila bude hodně bolet. Tohle ovlivní jeho pozici. V pick fázi. Tohle je fakt nepříjemný.
Jako já bych se zeptal, když už nerfujeme Nautila a chceme ho dostat pryč z toho perma pickbanu, vole. Kde je buff na Alistara? Kde je buff na Alistara? Chcete někdo zase vidět v kompetitivu Alistara? Chcete někdo, aby se zase hrál Alistar? Jáno! Jáno! To je tak zábavný hrdina, vole. Furt umožňuje dive nějaký playmake, můžeš tam dávat predikce, sice ok, jeho kit je trochu zastaralý a vyhodíš spely a pak tam běháš, hraješ na zvoneček, vole, a čekáš, až někomu dáš facku přes držku, ale tak co už, ty vole. Teďka je to kráva, kterou prostě neporojíš, ale zároveň je úplně k hovnu. Já bych chtěl zpátky, vole, takový championy, takový ty prostě klasický champy, který go big or go home, prostě s Alistarem můžeš umřít klidně 11krát, je to úplně jedno, ale když odvedeš tu práci dobře, tak zařídíš hrozně moc. Si půjdu sednout na gauč a budu tam čekat tak dlouho, dokud mi debuffnou Alistara. Sice ho nehraju, ale je mi to úplně jedno a já nevím co všechno, ale chtěl bych ho zase vidět. Ani moc ne, Imo, měli podle mě snížit procenta z HPček. Já myslím, že tohle je velký nerf, ale i tak na něj. Já nevím, kolik má base HP a jestli mu tam jde bonus HP nebo base, a myslím si, že base, jinak by Nautilus support nebyl tak dobrý, ale přiznám se, že nevím. Ať mu zas dají 100% AP scaling, jo no. Mid Alistar Kumbatsk. Už to cítím. Tak jo, Niko. Q damage increased, bloom damage increased. Takže Niko a její Q bude mít větší damage, ať už v moment, kdy to tam jebneš, anebo v moment, kdy to tam začne procovat. Což je milé. Je to o trochu, co se týče proců, je to o trochu, co se týče toho plácnutí spelu, ale dohromady, kámo, je to pořád málo, ale to nevadí, pomůže to. Bude rychleji pushovat, bude líp tradeovat, je to lepší než nic. A Niko se pořád hrát dá, takže ani ten buff nemůže být nějak moc extra velký, chápeš? Tohle je jenom takovej decentní, úpravný buff, který by mohl vrátit zpátky jako counterpick do některých championů. A mně se třeba Niko líbila jakožto champion, který dokáže nahradit Lissandru. Protože Lissandra je prostě chodící mrazák, který se ti snaží right kliknout účko, zatímco Niko má možnost hledat playmake, zmást soupeře nebo vymyslet něco, čím tě prostě pojebe. To Lissandra nedokáže. Lissandra je hrozně přímočarej, nudnej hrdina. Na můj vkus teda. Takový, že já si tady hodím jakože pacičku a pak se zamrazím, jo, a vy mezi tím. Jo, jakože, to je nuda, zatímco Niko je taková, že a já tam vletím, vole, a všechny rozjebu. Dám tam účko a všechno rozmrdám. Jo, to je prostě, má to jiný koule, má to jiný grády a má to skillshoty, což... Teda Lissandra taky, dobře, budíš, ale jsou takový jako prazvláštní. To mě moc jakože nebaví prostě. Ale tohleto, to je zábava. Sice Niko nehraju, ale líbí se mi. Jako myslím ten design. Je taková repetitivní trošku, ale myslím si, že kdyby byla silnější, tak bych ji klidně hrál. No, k Nocturnovi. Nocturna dostává nerfy, protože prej je broken na midu. Nocturne is chopping down mid laners at an alarming rate in average play, trimming his pushing and sustained power. While letting him be at a similar power level in the jungle. Ok. Takže jde hlavně o casual hry, nikoli o pro gaming a tak dále. Passive Umber Blades dostává teda nerf z 10 vteřin na 14. On hit cooldown refund. Basic attack against enemy champions and monsters. Už tam není. Jo, je. Yeah. Ok. Takže jsem víceméně spočítali v uvozovkách to, že když budeš mlátit furt do jungle campu a tak dále, tak tu pasivku budeš mít stejně tak rychle. V moment, kdy budeš mlátit jako do minionů klasických, tak ti je to k hovnu, že? To je chytrý, to je fajn. Protože to jde jenom o championy a o monstra, takže tvou reálnou sílu to prostě neovlivní v jungli, neovlivní to v PvPčku, ovlivní to na lince. Tohle je velmi dobrý nerf. They jsou clever, jsou moc chytří. Ryto jsou geniové. Rakančisko. Ok, bonus movement speed je tam zvýšen. The quick... Oh. Oh. Ok, tak Rakanův movement speed je zpátky, koukám. Už zase bude běhat, jak kdyby mu hořel koudel u prdele. Protože teďka je pravda, že Rakan, když zapne účko, tak je to takový jakože... Nevím, no. Jako je v aktuální metě Rakan většinou zapíná účko, když utíká z prohraného teamfightu. Ale jinak nevím, no. Teďka tenhle movement speed mu pomůže zase pro nějaký efektivní engage. Uvidíme, co z toho bude. Jak moc mu to pomůže a jestli se zase bude hrát. Má pořád docela silný counterpicky, ať už protože buffly malinko teďka Morganu, nebo protože se dá hrát Leona. On je ten Nautilus do toho byl docela dobrý, co vím, takže... Jak kdyby ty picky byly relevantní a tak nějakou formou se Rakan nehrál. Rakan je navíc jeden z těch těžších supportů.
na správný zahrání. Takže teď uteče z prohranýho teamfightu na 100%. Set base damage decreased later. E-base damage decreased later. Takže Haymaker, znovu dvojitý Včko od seta, bude mít menší damage v pozdějších fázích, ale na lince bude stát silný. A Facebreaker, neboli to Ečko, jak dva chytneš a omlátíš je o sebe, tak taky hůř scaluje. A vodost! Holy shit, 40 damage. Tak, chtějí prostě nerfnout lidi, kteří nestaví damage na seta. Hrajou jenom tanka a zároveň set tím pádem bude slabší jako support. To si myslím, že je nejvýraznější. Tak jo. Okej, tak vítejte zpátky u pořadu. Každý dva týdny buffujeme Skarnera. Dneska jsme si pro něj připravili buff na attack damage na kvéčku a mana kost na kvéčku. Příští týden mu zkusíme snížit cooldown na ultimátku o polovinu, zdvojnásobit mu damage, dát mu plus 300 movement speed a 6 itemů zadarmo. A pokud ho ani přesto nikdo nebude hrát, tak toho čempiona smažeme. Dělám si prdel, ten čempion zůstane ve hře, protože Silas s jeho ultimátkou je docela dobrý. Ale já nevím, já už jsem říkal několikrát, že pokud potkáte Skarner hráče ve hře, tak se s ním vyfoťte. Tu fotku si nechte vtisknout a nechte si ji od něj podepsat, protože bude mít podle mě velkou cenu brzo. Uvidíme, co to udělá. Skarner je prostě k hovnu. Teď dostal tolik buffů, že třeba když ho nikdo začne hrát, tak možná se ukáže, že se dá použít, ale jinak je hrozně slabý oproti ostatním. Já jsem OTP Skarner a jsem v dia a není slabý. Nice! Máme tady jednoho Skarner hráče, easy. Ach jo. Nevím, Skarnerův kit jako takovej teďka prostě není moc dobrý. A Skarner se hrával většinou jenom když byl broken. Skarner je ten typ hrdiny, který se buď nehraje vůbec, anebo se spamuje furt. Že ho hrozně vynerfovali a teďka je zase slabý. Uvidíme, jak moc to podpoří, protože ty změny, které dostal za poslední 3 peče, prostě jsou docela relevantní. Takže by to nemuselo být vůbec špatný. Ale nechme se překvapit. Nechme se překvapit. Tak, Syndra. Q-base damage decreased later. Další nerfík na Syndru. Pokud hrajete rádi Syndru a hrajete si rádi s koulema, tak vás to za chvilku přejde, protože tohle je asi třetí nerf Syndry v řadě. Nádhera. Nádhera! Jinak Syndra dobrá jak na midu, jak na botu furt. Uvidíme, co po tomhle nerfu. Dostal nerf na early, na mana kosty a teďka i na damage. Ale ten nerf na damage se zdá být malej, protože je to jenom 20 damage v pozdějších fázích. A když si spočítáš, kolik dohromady jako... O kolik méně damage dáš za všechny ty kvéčka, tak to docela bolí. A navíc to maxuješ jako první, takže to poznáš hrozně brzo. Tak, Tristana a její Ečko. Bude scalovat s Critical Strikem. No. Tristana se taky teď moc nehraje. To je champion, jehož Ečko se pak stává docela v úvozovkách k hovnu v pozdějších fázích a má silnější basic a taky a to E dává jenom pro jistotu. Ale tohle jí může dost pomoct, takže proč ne, to vidím rád. Good, tohle je fajn, tohle je dobrá změna. Pro scaling, pro late game, pro její itemizaci. Tak, Veigar oficiálně vstupuje do Miss Fortune klubu. Dostává 2 rezistence. Víte, proč Veigar dostal 2 rezistence? Buff? Víte proč? To je Riot strategie. Protože 3 už by byly moc. Ach jo. Volibear. Thundering Smash. Bonus movement speed. Z 15 na 35 až po 10, nebo respektive na 10 až po 26. Takže Volibear už nebude moc závodit s Hecarimem, což je jakový... tohle bych mu zrovna nebral. Tohle mě zrovna docela mrzí, jako tohle je upřímně docela smůla. Já bych Volibearovi nerfnul třeba tak úplně všechno, ale ten movement speed bych mu nebral. A tak budiš. Prostě díky tomu movement speedu je to zábava hrát. Protože máš tu možnost naengageovat, protože máš tu možnost chaseovat ty killy, protože seš reálná hrozba. Že ten hrdina je pomalej, já nevím. A tak budíš, uvidíme, co to s ním udělá. A já být Volibear hráč, tak za tohle jsem fakt smutnej. Raději bych měl méně damage, nebo méně vydržel, ale ten movement speed bych tam fakt jel. Ten bych tam fakt jel. A 9% movement speed je docela dost. Takže... nechme to tak. Nevadí. Nedá se nic, no, ryb Volibear hráči, teď budou mít trošku nudnější hru hlavně. Ne o moc slabší, ale nudnější.
A je to nerf mířený jak na average, tak pro players, no. OK, tak já switch. Oh, pozor, dvě rezistence navrch. A last breath damage dostává další buff. Tenhle buff je relativně malej, to nevadí, plus 100 damage v late game a 50 na levelu 11 nic neudělá skoro pro Asua. Tohle je paradoxně teďka pro něj lepší, protože on je mívíčko a hraje se většinou do AP champů na midu, že jo? Zároveň ho to nebuffne pro botlane, což je důležitý, tady ten buff. A tohle je jenom scaling, takže lenku bude mít silnější díky tomuhle, ale ne moc. Tohle je milé, tohle je fajn. Plus 2 klub, ano, je plus 2 klubu, ale v tomhle případě to dává docela smysl. V tomhle případě ten buff je docela meaningful. Ty ostatní moc nebyly, nebudu vám lhát. Ej kámo, ale oni jsou fakt piče, to už není možný. Prostě ze všech věcí, který Zix, vole, dělá dobře, oh my god, ty vole, prostě Zix není zas tak dobrý hrdina úplně ve všem, ale jestli je v něčem dobrý, tak je to ničení věží. Jestli je v něčem broken, tak je to ničení věží. A oni chtějí tohle oh my god. On už nebude mít dvakrát ability power přepočet na damage do structures, on bude mít 2,5x. Prostě já jsem čekal, že mu buffnou něco jiného a naopak ten damage do objektivu mu sníží. A oni mu buffují snad jenom ten damage do objektivu a pasivku teda. My god, ale fakt šílený ty vole. To je fakt přestřel kurva. To je hrozně moc. Tohle je strašně moc, tohle je v pohodě. A tohle je strašně moc. Strašně moc. Jin a Zix si plácnou tenhle patch, no ty vole. U Jina to není tak velký ten buff, tohle je hrozně moc. 0,5 prostě přepočet do damage do věží na pasivce? What the fuck, kámo? V metě, kdy se hraje okolo plátu? Tam je někdo ožralej. Tam někdo jede samohonku, vole, těžkou. To seberou, hej, uvidíš. Dej tomu patch maximálně 2. Dávám balance týmu patch. Maximálně 2. A tohle zase vrátí. Tohle zase vrátí, určitě tohle vrátí. Prostě v metě, kde máš 160 goldů za plát, tohle tam nemůže být. V 10. minutě ten rozdíl už bude obrovský. OK, nerf a změna na Nimbus Cloak. Takže, bonus movement speed. 15, 25 až 35, summoner spell cooldown. A tam bylo z 0, 100 a 250 sekund. Teď je 10, 20 a 30, summoner spell cooldown. Takže celkový nerf pro Nimbus Cloak asi může být. Nevidím žádný velký problém. To silný, nevím, jestli to dál budu hrát na Zoe nebo ne, ještě se rozmyslím. Ono, u Zoe to stejně funguje jinak, takže teoreticky to bude furt dobrá volba. A měli by napsat, jak to funguje. Protože já myslím, že Zoe měla tyhle ty atributy pořád, možná ještě míň tady. Na dvojitým Včku. Uvidíme. Zatím to asi budu hrát dál. Ho, bude Clashando. O víkendu se teda hraje Hitpoint Masters, že jo, semifinále a finále, hrajou se playoffs, takže velmi pravděpodobně asi úplně nebude nejrozumnější a hrát Clash, když budu komentovat Národní ligu v finále, což tímto vás zvu teda, doufám, že se přijdete podívat. Já nebudu v sobotu a v neděli komentovat, teda nebudu streamovat, protože budu komentovat ze světa na Hitpoint kanále, budu to tady hostovat. A Nexus Blitz Balance Changes, Jungle Guardian Base Attack Damage, Case. Snižují strejku, koukám. Ty vole, počkej, koho buffujou, kámo? Koho buffujou? Já chci vědět, koho mám hrát na Nexus Blitzu. OK, Azir, Ezreal, Kog'Maw, LeBlanc, Lise. Lisena buffujou na Nexus Blitzu, proč? Riven, Taric, Thresh, budiš, a nerfy. Zyra, Urgot, Niko, Leona, Jhin, Illaoi a Darius. To nás asi nezajímá už, jo? Kdy to půjde do hry, za dva dny. Zoe měla 15% na všech spelech z Včka. A já myslím, že to má víc a míň u některých spelů, nemá? Bajatáku? Přiznám se, že nevím. A jestli zůstává těch 15%, taky nevím. No nic, jdem si ještě zahrát, ne asi.